Vítám vás v podcastu Myšlení finančníků. Moje jméno je Michal Doubek a dnes jsem si pozval opět velmi zajímavého hosta. Tím je Lukáš Ticháček, aktuálně zemský ředitel společnosti SMS Finance, která se zabývá finančním poradenstvím a zprostředkováním finančních produktů. Lukáš se pohybuje ve finančním světě pouze 7 let, ale za tu dobu stihnul více věcí než mnoho lidí za celou svoji kariéru. Začínal jako běžný finanční poradce, ale po vzoru svého staršího bratra se dal na manažerskou dráhu a po 4 letech tvrdé práce se stal nejmladším zemským ředitelem v celé historii firmy. Dnes se již nepodílí pouze na rozvoji firmy SMS Finance, ale v průběhu roku 2017 a 2018 založil několik vlastních společností, kde rozvíjí velmi zajímavé projekty. Lukáš je také aktivní na sociálních sítích, především na Instagramu, kde můžete sledovat společně s dalšími několika tisíci lidmi jeho životní příběh. Jeho nejčastější fotka je před červeným Ferrari nesoucí SPZ s jeho příjmením, která mnoho z vás může provokovat, ale na druhou stranu motivovat k akci. V rozhovoru tak máte skvělou příležitost zjistit, jaký Lukáš doopravdy je, načerpat jeho zkušenosti a zjistit, co plánuje do budoucna. Tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. Lukáši, já tě tady vítám, jsem moc rád, že jsi přijal pozvání do našeho pořadu Myšlení finančníků. Ahoj Michale, já děkuji za pozvání a zdravím všechny posluchače. Já všem hostům na začátku pokládám stejnou otázku a to je, jakým způsobem se dostali do financí, protože ne vždycky je to dětský sen stát se finančním poradcem, majitelem poradenské firmy, bankéřem, analytikem a podobně. Povíš nám, jak to bylo u tebe? Michale, do financí jsem se dostal díky svému bráchovi, kdy mi bylo nějakých 19 let a končil jsem střední školu. A vlastně viděl jsem brácha, začínal asi půl roku přede mnou a strašně mě zaujala ta práce. A líbilo se mi, jak vlastně to probíhá, takže můj brácha mě přivedl do oboru financí. Už jsi mu poděkoval? To víš, že jo, milionkrát. A myslím si, že jsem mu i vydělal dostatek peněz adekvátně vůči tomu. Tak to je super. Ty jsi říkal, že hnedka po střední škole. Já tady mám totiž napsaný, že ty jsi 4.8.2011 jsi založil z živnostenského oprávnění. To ti bylo 19 let. Ano, přesně tak. A 4.8., takže už to bylo po matuře teda. Byly prázdniny a ty se teda rozhodl o prázdninách, že do toho půjdeš, je to tak? Přesně tak, ono to probíhalo vlastně asi tak, že já jsem si podal přihlášku na vysokou školu ekonomickou, báňskou v Ostravě a bral jsem tu práci jako zkoušku přes prázdniny, že uvidím, jestli mě to bude bavit, jestli budu chtít v tomto oboru pracovat. Takže to byla taková zkouška, chytilo mě to natolik, že jsem nakonec na tu vysokou školu ani nenastoupil. Ale byl jsi přijat? Byl jsem přijat. Tak aspoň, že tak. A není to škoda? Nelituješ toho, že jsi na tu vysokou školu nakonec našel? Malinko toho lituju, protože jsem ztratil ty studentské léta, ale trošku si to teď kompenzuju, protože aktuálně studuju MBA na vysoké škole Newton College. A už ses nikdy ale neplánovala vrátit na klasický jakoby studium, třeba inženýrské a podobně? No upřímně, mě ta škola teď docela baví a pokud dokončím to MBA zdárně a bude tam nějaká touha, tak přemýšlím, že možná dálkově si ještě potom následně tu vysokou školu dokončím. Ale ty celých těch 7 let, co jsi ve financích, tak vlastně celou dobu podnikáš, nikdy jsi vlastně nebyl zaměstnaný. Přesně tak. Takže tě ta vysoká škola možná ani nechybila, nebo nebylo to nikdy třeba překážkou u něčeho? Jako neberu to jako překážku, spíš člověk se chce nějakým způsobem realizovat, rozvíjet, nebo alespoň já to takto mám. Takže to beru jako jednu z těch příležitostí se realizovat a jak říkám, zkusil jsem to MBA, to je na 1 rok, teď aktuálně to probíhá a celkem mě to baví, takže už trošku si pohrávám i s tou myšlenkou, že bych pak možná, jak dokončím to MBA, tak si dodělal i bakalářské studium a pak něco následně možná dál. Tak já ti budu držet palce. Když ještě zůstaneme u té školy, ty samozřejmě seš dneska v pozici manažera, lídra a máš pod sebou určitě mladé lidi, možná i lidi ve věku, kdy ty jsi sám začínal, to znamená v těch 19 letech. A když oni se třeba rozhodují, jestli jít na vysokou školu nebo se plně věnovat pouze práci v tvém týmu, co jim vlastně doporučuješ? Hele, v tom podporu určitě, aby studovali. Je spoustu lidí, kteří třeba aktuálně studují vysokou školu a osloví obor financí A měl jsem třeba i kolegu, který pracoval u nás a chtěl s tou školou přestat, chtěl skončit to studium. A já jsem ho v tom podržel, že jsem mu řekl, aby zůstal, studoval vlastně Masarykovu univerzitu a zdárně ji dostudoval a celý to studium vlastně pracoval u nás. Takže spíše podporuju v tom, aby studovali. Super, to je určitě dobrá zpráva. A když teda ponecháme tu školu, tak ty si teda po odmaturování si teda nastoupil do firmy SMS Finance, tehdy ještě myslím SMS Finanční poradenství. Ano. A tam si teda začínal jako běžný finanční poradce? Přesně tak. Vlastně začínal jsem se věnovat běžným klientům. Trochu jsem bojoval s tím, že jako 19-letý kluk jdeš radit klientům, co mají dělat se svými penězi a s tím jsem se docela ze začátku vyrovnával, ale tím, že mě to strašně bavilo, ta práce, tak jsem se tak nějak přirozeně posouval dál a intuitivně jsem k tomu přistupoval a myslím si, že se to celkem povedlo. A jak se ti to nakonec podařilo? Tady ten vlastně, nechci říct možná strach, ale právě tady ten i předsudek těch lidí, že vlastně 19-letý člověk, co mi má radit s financema? Víš co, bylo to díky asi nějakému prvnímu úspěchu, kdy jsem vlastně získal prvních pár klientů, kteří mi tu důvěru dali a to ti dá neskutečný vítr do plachet a pak už se to vlastně posouvá, získáváš ty zkušenosti a jde to prostě dobře potom, když máš nějaký úspěch, si myslím. A pamatuješ si vůbec dneska svého prvního klienta třeba? Protože ty říkal, že začínal tvůj brácha asi o půl roku později. To znamená pravděpodobně rodinu, rodinné známé, kamarády společné a tak dále už oběhl on v té době. O to si to měl možná těžší. Přesně tak. Já vlastně první úplně schůzku, co jsme měli s bráchou, tak mě vyvezl vlastně do toho terénu, tomu tak říkáme, tak mě vyvezl on a přijeli jsme někde na Vsetín a ke klientovi, který nám otevřel dveře v gumákách, protože kydal hnůj a řekl nám, chlapi, nevymýšlejte blbosti, ještě trošku, to by se muselo cenzurovat a nemám na vás čas. A v tu chvíli jsme potom sedli do toho auta a já jsem si říkal, tyjo, tak nevím úplně, jestli je to ta práce, kterou bych chtěl dělat. Takže to bylo docela vtipný. Ale potom první svoje klienty, které jsem měl, tak ta schůzka byla v Přerově, kousíček od města Hranice, odkud pocházím. Přijel jsem k těm klientům, bylo to v 5. patře v paneláku a ty klienti mi dole otevřeli a neřekli mi do zvonku, kolikáté je to patro. Takže jsem vyběhl ty schody, bylo horko, takže jsem se potil v té košili a sedl jsem ke stolu a čekala mě celá rodina, bylo tam asi 6 členů té domácnosti a čekali mě, s čím jim poradím. A musím se přiznat, že jsem tu první schůzku vzdal. A řekl jsem, že to vypadá, že všechno je v pořádku a vzdal jsem ji. Ale po nějakém čase jsem se k těm klientům vrátil a dodnes to jsou vlastně moji klienti a dodnes se mnou spolupracují. Tak to je úplně super příběh. Takže je dobré, že i přesto, že jsi byl mladý, tak si to zvládl, což je určitá inspirace pro lidi, kteří třeba jsou v podobném věku, jako jsi byl tehda ty. Ale ty se s tomu poradenství jako takovému moc dlouho pravděpodobně nevěnoval, protože si šel potom ve šlépějích toho svého staršího bráchy a vlastně začal si tvořit tým, začal si učit ostatní lidi, jakým způsobem dělat to poradenství a jakým způsobem vést lidi a stal se z tebe manažer, je to tak? Je to přesně tak, já jsem měl takovou touhu v tom poradenství dosáhnout toho, že si vybuduju opravdu velký tým, to byla taková můj první cíl asi, který jsem si stanovil v tomto oboru. A takže já jsem se věnoval klientům, nebo v podstatě to se úplně nedá říct, já jsem se těm klientům, nebo věnuji se jim v podstatě dodnes, protože nějakým způsobem chci být neustále v tom vědomí, jak to funguje ten biznis a musíš předávat ty zkušenosti těm lidem a jezdíš za klienty z nováčky a pomáháš jim, takže musíš pořád se udržovat v té kondici. Takže v podstatě průběžně pořád se věnuju poradenství a mám nějaké své klienty, ale asi po půl roce jsem si přivedl do týmu prvního člověka a je to můj kamarád, kterého jsem oslovil v posilovně vlastně, když jsme se bavili, co dělám, zaujalo ho to a pracuje pro mě dodnes, takže to je takový fajn, že první člověk vydržel a spolupracujeme spolu. A můžeš jmenovat, kdo to byl? A je to Filip Tomeček. Super, tak tímhle ho zdravíme. Ten ti poděkoval už? Ten myslím, že už mi poděkoval určitě a já jemu taky a je to fajn, stojíme za sebou a celých těch asi 7 let, nebo jak je to dlouho, tak ta spolupráce je skvělá a pořád nás to společně baví. Mě by možná ještě zajímalo, protože ty pocházíš z Bíškovic u Hranic, což je pravděpodobně nějaká malá vesnice. Nebo 300 obyvatel. Tak to je hodně malá vesnice. A i samozřejmě ale Hranice a to Vsetínsko a tak dále, nejsou tam pravděpodobně tak bohatí klienti třeba a nemusí to být tak zajímavý vlastně pro finanční poradce z pohledu nějakého výdělku. Jak ses vlastně popral tady s tímhle? Víš co, já jsem vlastně ty schůzky asi vyzkoušel v podstatě po celé republice, protože těch poboček pod sebou teď mám okolo 13 a je to od Vsetína přes Hranice na Moravě, Olomouc, Brno, já nevím, Prostějov, Kojetín až po Prahu. A já si myslím, že všude jsou dobří klienti, všude jsou špatní klienti, se kterými se prostě nedohodneš na té spolupráci. A každý ten region má něco do sebe, takže třeba to Valašsko, Vsetínsko, tak tam opravdu nejsou tak bohatší ti klienti, ale zase jsou takový víc fajn, jsou přívětivější, víc tě pohostí, takže mně se líbilo v podstatě úplně na tom každém regionu, že každý má něco do sebe. A myslím si, že se určitě finanční poradenství dá dělat úplně po celé republice a najdeš si své klienty, kteří budou fajn. Ale ty ses i přesto pár měsíců po tom, co jsi začal, tak ses vlastně přestěhoval do Brna a začal si v podstatě podnikat hlavně z Brna, je to tak? Je to tak, nebylo to pár měsíců, bylo to asi po roce, co jsem budoval už ten tým a měl jsem v těch Hranicích na Moravě nějaké lidi. Už jsem si tak říkal, jako, že nějakým způsobem to běží, funguje a zkusím se posunout dál. A vlastně zbalil jsem si kufr a odjel jsem do Brna, kde jsem neznal vůbec nikoho a neměl jsem tam žádné známé kamarády ani kolegy a jel jsem si hledat podnájem a asi, já nevím, 2 návštěvy Brna, už jsem tam měl byt a začal jsem si budovat pobočku v Brně. Bylo to těžký? Bylo to těžké, ze začátku jsem využíval třeba kaváren, kdy jsem měl prvotní schůzky v kavárnách a nemáš s kým jít třeba na oběd. Vzpomínám si, jak jsem asi první měsíc chodil sám na oběd a viděl jsem tam ten ruch těch lidí, jak chodí ti kolegové spolu na oběd, ale zase mě tohleto přinutilo, že jsem tam nikoho neměl, tak jsem měl opravdu daleko větší drive na to tam něco vybudovat. A jakým způsobem se ti to teda nakonec podařilo? Vzal si zlaté stránky, projel si nějaký registry veřejný a prostě si obvolával od rána do večera lidi, kteří by s tebou pracovali? Víš co, já jsem vlastně po asi tom měsíci si pronajal kancelář, která neměla okna, byla na Holandské ulici bez oken, takový kamrlík 5x5 metrů a díky tomu, že jsem tam fakt seděl, když jsem přišel, a ona byla, myslím, tehda zima, když jsem přišel ráno do práce, byla tma, vycházel jsem z té práce, byla taky tma, takže si ani neviděl to denní světlo, možná v krátkosti, když si šel na oběd. A já jsem vlastně nějakým způsobem rozhazoval sítě, to musíš využívat jako veškerých možných dostupných kanálů, které jsou, takže, jak říkáš, vzal jsem si dejme tomu zlaté stránky, kde jsem hledal třeba na různou konkurenci kontakty a potkával jsem se s ní a snažil jsem se získat lidi z konkurence nebo najít úplně nové lidi. A ono pak přivedeš třeba pár lidí, kteří tě zase dostanou k dalším lidem a už se to tak pomalinku rozvětvovalo. A podařilo se to asi tak, že dnes máme jednu z největších kanceláří společnosti SMS Finance právě v Brně. Je tam jedna z nejvýznamnějších produkcí, která se tvoří. A máme tam kanceláře o velikosti asi 500 metrů čtverečních, takže to beru jako velký úspěch, že se to podařilo. A můžeš nám říct, asi si pravděpodobně nevedeš nějaké blížší statistiky, ale kolik lidí tehda tě třeba odmítlo, nebo s kolika lidí jsi se potkal a s kolika lidmi si potom třeba začal spolupracovat, protože já si myslím, že to muselo být docela jako těžký. Já si ty statistiky eviduju, alespoň tak nějak částečně, kolik jsem zasmluvnil lidí, tak to dokážu říct, bylo to asi okolo 290 lidí a teď aktuálně v tom týmu mám 130 aktivně pracujících lidí. Takže není to úplně tak hrozný to číslo, si myslím, na to, jaká ta úmrtnost a fluktuace v tomto oboru je, ale oslovených lidí může být klidně 1000, možná i víc. Mm-hmm. No, to muselo být teda hodně náročný, ale každopádně se s tím popral dobře. Dneska, vzhledem k tomu, jak říkáš, že máš aktivních nějakých 130 lidí, velký kanceláře a podobně, asi poměrně úspěšný. Zkus nám ještě popsat, protože tady je takový jeden milník. Ty ses za 4 roky od vlastně začátku spolupráce s SMS-kou stál nejmladším zemským ředitelem v historii firmy. Zkus nám popsat ty 4 roky, co jsi vlastně dělal jinýho než třeba ostatní, že se ti to podařilo takhle rychle? Víš co, a teď nějakým způsobem předávám ty své zkušenosti a vždycky říkám, že já jsem se do té práce zamiloval. A mě neskutečně bavila a vůbec mi nevadilo vlastně pracovat nad rámec, takže já jsem opravdu v té práci, já jsem jí dal úplně všechno ze začátku, já jsem v ní byl neustále, ale já jsem to bral v podstatě jako zábavu, takže to nebereš jako práci, to tě prostě baví. Takže to bych řekl, jako, že je takový ten odlišný aspekt oproti některým, kteří do té práce chodí s donucením a nebaví je to, a to si myslím, že nemá úplně smysl, nebo nemá možnost získání takových ambicí, jako ten člověk, který tu práci miluje. Mm-hmm. Takže a co jsem celé ty 4 roky dělal, snažil jsem se neustále hledat v tom biznise nějakým způsobem, jak se prosadit, jak pomoct těm svým lidem, jak se posunout dál, takže neustále hledáš řešení. Těch překážek bylo několik samozřejmě a musíš se snažit vyřešit. A tak zkus nám ty překážky třeba, jestli nějaký můžeš vypíchnout, protože na první pohled ten tvůj životní příběh vypadá, jako kdyby vlastně žádné překážky nikdy nebyly. Jednoduše strašně. A vypadá to strašně jednoduše, protože ten člověk nevidí to pozadí. A právě proto jsem si tě ale pozval, abys nám to vlastně víc přiblížil, jaká byla ta cesta na tu pozici toho zemského ředitele. Teď jsem si vzpomněl na jednu překážku, když jsem vlastně se odstěhoval do toho Brna, myslel jsem si, jak mám ty hranice na Moravě stabilní. Měl jsem tam jednoho manažera, který měl na starosti ty aktuální poradce a z ničeho nic si vypl telefon, přestal komunikovat a úplně se odloučil z toho biznisu a odstěhoval se do Ameriky. Úplně tak jako strašně naráz. A teď ty najednou rozjíždíš něco v Brně a máš lidi v Hranicích a musíš pendlovat, neustále přejíždět. A tohle to byla třeba jedna z obrovských překážek. Nebo třeba další překážka je, kdy třeba naši poradci měli vždycky problém v začátcích s domlouváním těch schůzek a končili kvůli tomu skvělí obchodníci, protože jenom neuměli si ze začátku získat to doporučení nebo se prokousat, jak říkal, těmi známými, protože to nechtěli dělat. Tak jsme založili pro vlastně nové poradce call centrum, telefonistky, asistentky, které domlouvaly pro ty naše poradce schůzky, a což vlastně bylo zase překonání překážky, ty jsi jim pomohl v začátcích, oni se pak naučili s tím pracovat dál a tohle to přivedlo spoustu lidí. Mm-hmm. A kde jsi vlastně na ten koncept přišel? Nebo to jsi vymyslel ty, protože vím, že SMS-ka je tímhle známá, že právě poskytuje těm nováčkům možnost právě toho call centra a navolávání schůzek. Ten koncept vlastně všeobecně asi už to není úplně vymyšlený. Ono těch call center historicky už je mraky a nejenom v našem oboru, takže to bylo spíš jenom tak, že jsem převzal ten nápad, protože jsem to viděl u někoho, už si nespomenu, kde přesně, ale začal jsem potom vlastně budovat to svoje a taky Ze začátku to byla jedna telefonistka, která domlouvala schůzky pro mě a pro jednoho kolegu a pak nějakým způsobem to narůstalo a bylo to call centrum větší a větší. A v SMS jsi byl první, kdo s ním teda začal, nebo už někteří manažeři, nebo tvůj brácha třeba už to dělal? A ještě přede mnou byl vlastně jeden zemský ředitel, který měl taky své vlastní call centrum a já jsem od něj odebíral pár schůzek, ale říkal jsem si, že si vytvořím své, protože chceš si to udělat po svým, nebo alespoň já to tak mám, že většinou si to chci udělat sám, abych mohl vychytat ty chyby a nedostatky, které se mi tam nelíbí. Ale napadá mě, komu můžou vlastně ty telefonistky volat. To tím pádem zase oni vzali třeba zlaté stránky a volali na studené kontakty? Víš co, dřív to bylo jednodušší, než dnes je GDPR, tak dnes už moc ty call centra nefungují a moc toho nevyužíváme, ale dřív jsme volali různě, máš nějakou možnost anonymního volání, máš možnost vlastně, kontakty byly různě po internetu, ty poradci mohli dodávat doporučení a svoje nějaké kontakty, takže to bylo jednodušší, ale pomohlo nám to hodně v začátcích, ale v dnešní době už to zase tak moc nevyužíváme. Mm-hmm. A jakou to mělo vlastně úspěšnost, ty telefonáty nebo ty schůzky, protože jsou takový ty příběhy, že telefonistka navolala schůzku, poradce teda dojel na tu schůzku a on nikdo nebyl doma a tak dále. Jak často se třeba tady tohle dělo? To je samozřejmě nevýhoda toho, že tam není úplně ta prvotní osobní vazba s tím klientem, takže se to stává poměrně často, ale když si za ten den měl třeba 4 schůzky, tak se se 2 klienty potkal a měl vlastně 2 příležitosti a na to se s klientem nějakým způsobem domluvit, takže já si myslím, že ten koncept byl na tu dobu skvělý. Mm-hmm. A kdo to vlastně platil? A ty schůzky si platil ten poradce sám, částečně třeba mu přispíval na to manažer, když to byl ten nováček, takže a v tom jsme mu hodně pomáhali, aby neměl ze začátku ten poradce náklady. Mm-hmm. A kolik teda takhle, můžeš nám trošku prozradit ten biznis jako takovej, to znamená, kolik třeba on platil za tu schůzku, platil i za neuskutečněnou nebo jenom uskutečněnou a tak dále? No, ono se to jakoby průběhem měnilo, ale dřív platil nějakých 150 korun za uskutečněnou schůzku. Ale ta schůzka byla opravdu jako velice obecná, byla domluvená pouze za účelem vlastně pobavení se o finančních produktech, takže on přišel k tomu klientovi a stejně se musel prosadit sám. Uhum. A ono se ještě povídá v kuloárech, že nejenom samozřejmě vaše firma, ale i ostatní firmy, ať to nahážu jenom na vaši firmu, takže jste si kupovali různé databáze od třeba pojišťoven nebo od operátorů nebo od bank a podobně. A volali jste vlastně na klienty tady z těchto databází, až vám třeba souhlas k tomu nedali. Můžeš nám k tomu říct jenom nějaký komentář, ať si to jednou provždy vyjasníme? Určitě a vlastně to naše call centrum je oficiální, my máme povinnost nahrávat, máme schválený call script, který jsme různě konzultovali, jestli je v pořádku a každá ta schůzka je nahrávaná, opravdu musíme dokládat třeba odkud máme ten kontakt, několikrát jsme to dokazovali, protože tím, že opravdu těch hovorů bylo několik, tak těch různých stížností od konkurenčních poradců, protože jim to samozřejmě volalo, že se dovoláš jejich klientovi třeba, ale samozřejmě on si volá taky ten poradce. Ten, kdo řekne, že si žádný schůzky nevolá v tomto oboru, tak to není pravda. Musí si domlouvat schůzky. Takže určitě tohle pravda u nás není a nikdy jsme nic takového nebyla ani možnost, ani bych nechtěl, protože by to bylo obrovitánský riziko. A ty jsi zmínil teda GDPR, to vám hodilo jako definitivně klacky pod nohy a dneska, ty říkáš, že už to tolik nevyužíváte, tak jak je to teda dneska? My to tolik nevyužíváme už z toho důvodu, že jsme vytvořili zase jiné nástroje. Máme třeba online srovnávač úrokových sazeb, který nám vlastně generuje kontakty na klienty, kteří sami mají zájem a ten souhlas nám poskytnou, což je daleko zajímavější kontakt pro toho našeho poradce a už více pracujeme s tím doporučením. Bylo to dobré v začátcích, kdy jsme se nějakým způsobem v tom oboru taky učili, jak chodit, ale už to využíváme podstatně méně. Mm-hmm. A ty si teda za ty 4 roky, co se stal zemským ředitelem, tak za to období si teda zasmluvnil těch 290 lidí, pochopil jsem to správně, za to období. Já a můj tým vlastně, já a moji manažeři. Mm-hmm. A kolik vlastně ty si musel, nebo co, jaký podmínky ty si ve firmě musel splnit, aby se stal zemským ředitelem? Tam máš vlastně určitou velikost fakturace, máš nějakým způsobem stanovený kariérní řád, který je pevně daný a máš tam několik vlastně těch věcí, které musíš splnit. Je to třeba vzdělání, je to velikost toho týmu, která se sleduje ve fakturaci, což je vlastně reálně vyplacená produkce. Sleduje se storno, který nesmí přesáhnout určitou velikost. Takže je tam několik aspektů, které jsem musel splnit a za ty 4 roky se to podařilo. A co bylo pro tebe třeba, jaká podmínka byla nejtěžší pro tebe splnit, jestli vůbec byla nějaká? Tak asi určitě všechny tak nějak společně souvisí. Hlavně ta velikost té fakturace, toho objemu, tak na to potřebuješ mít velikost a i kvalitu, protože nesmíš přesáhnout to určitý storno, takže celkově to společně souvisí. A třeba pro laiky, kteří nás poslouchají, tak fakturací ty myslíš nějaký provizní obrat? Přesně tak. A ten teda třeba tvůj tým musel splnit jaký? Ono to bylo okolo 7 milionů za kvartál pro celý tým. A dneska třeba v roce 2018, tak třeba nebo za rok 2017 třeba jste měli jaký provizní obrat? Je to stejné, nebo kolik jsme měli? Kolik jste měli, ano, no? Pardon. A teď kolem 60-70 milionů asi za rok. A já bych možná ještě se podíval blíž na tu firmu SMS Finance, dřív SMS Finanční poradenství, jak někteří ještě mohou znát. Můžeš nám povykládat vlastně, co to je za firmu a kdo to založil a kde se tady vzala? Tak společnost je na trhu od roku 2001 a vlastně založili 3 takový sympatičtí pánové a je to vlastně společnost, která se zabývá komplexním finančním poradenstvím, takže se zabýváme veškerými oblastmi, ať už to jsou hypotéky, investice, pojištění veškerého typu. Takže tak, spolupracujeme vlastně se spoustou finančních institucí, které nějakým způsobem zastupujeme. A můžeš ty pány jmenovat a říct nám jenom, kde se vzali, co to je vlastně za lidi, ať si lidi dají do kontextu celý ten příběh té společnosti? Ti klíčoví jsou pan Kavulok a pan Voltr. A jsou to vlastně kamarádi už asi od základní školy a to pro mě bylo docela podstatné, že jsem zůstal u této společnosti, protože jsou to neskutečně féroví pánové a snaží se tu práci dělat dobře. A vzali se, oni pracovali dříve pro jednu pojišťovnu a potom se rozhodli v tom roce 2001 založit vlastně svoji společnost. A ty teda dneska řídíš zhruba 130 lidí teda po celé České republice a tím, že se stal teda zemským ředitelem, tak ty si ale doběhl teda z toho staršího bráchu a dneska jste teda vlastně v jaký pozici v tom kariérním žebříčku? Nebo když budu upřímnej, má ještě z tebe brácha něco? A je tam fajn, že na to myslí i na tady tohleto společnost SMS Finance, takže brácha se stal nějakým způsobem senior zemským ředitelem a ještě z toho něco má, protože i tak musí samozřejmě pracovat na tom, nebo pracujeme na tom týmu společně, a byť už podstatně míň, protože on mimo mě má svůj vlastní tým, ale něco z toho má, takže se stal senior zemským ředitelem. Ale v podstatě třeba, co se týče provizního obratu, počtu lidí a podobně, tak si se stal úspěšnějším. Asi jo. Tady to můžeš říct na rovinu. Asi jo. A mě by ještě zajímalo, protože když jsem četl ten tvůj příběh, tak jsem přemýšlel, že ty jsi poměrně v té firmě SMS Finance velká postava a máš i třeba nějaký podíl v té společnosti? Podíl nemám, každopádně jsou tam určité podmínky, když na té pozici se trváš nějakou dobu a uděláš nějakou určitou velikost toho obratu, tak se potom získáváš podíl na té společnosti. Takže... A to ještě nemáš? To ještě nemám. Takže to je nějaký třeba tvůj cíl? To je ještě můj cíl v rámci této společnosti. A co ještě musíš splnit, nebo jak daleko od něho seš, od toho cíle? A myslím si, že už od něj nejsem moc daleko, ale musíš tam vychovat zemského ředitele a mít určitý obrat, takže ale už to mám snad na dosah. Aha, tak budu ti držet palce. Je nějaký zemský ředitel, který už to má? Ano. Má. Super. A tušíš aspoň, samozřejmě v tuhle chvíli nejsi spolumajitelem té společnosti, ale tušíš, jestli ta firma tady ještě třeba za 10, 15, 20 let bude podle třeba vizí toho, jak se bavíš s pány? Určitě ta vize je dlouhodobá a určitě doufám v to, že tady bude. A protože já osobně jsem v té společnosti spokojený, líbí se mi, jak to v ní funguje, takže já jsem o tom pevně přesvědčený, že tady bude i za 10-15 let. A v čem je třeba SMS-ka jako firma unikátní, nebo proč by třeba, pokud by nás poslouchal někdo, kdo dělá v oboru, nebo by ho to zajímalo, tak v čem je vlastně SMS-ka unikátní? Proč třeba já, kdybych se rozhodoval, jestli jít pracovat k vám, tak proč bych si měl vybrat právě vás a ne třeba jinou konkurenční firmu? A tak mně osobně se určitě na této společnosti líbí, že máš tam obrovskou svobodu a je tam takový ten fajn přátelský přístup mezi těmi kolegy. A určitě se mi líbí, že se ta společnost snaží cestou kvality, že dbá na tu kvalitu, aby bylo klienta dobře postaráno. Myslíš si, že ostatní firmy nejsou tak přátelské a tak svobodné? Nebo je to ten hlavní benefit? Víš co, ono je to v podstatě hodně i o lidech, o tom, v jakém tom ředitelství seš, a nejvíc tady ta práce v této branži těch finančně poradenských společností je hodně o lidech, kteří kolem tebe jsou. Každá společnost má něco lepšího, něco horšího a mně se SMS-ka líbí, mě SMS-ka vyhovuje. Tobě je aktuálně 26 let. Jaký je průměr v tvým týmu? Je to vrána k vráně, to znamená, máš kolem sebe hlavně lidi v tvým věku, nebo jsou tam i starší? Jsou tam samozřejmě i starší, ale úplně nedokážu přesně říct ten věkový průměr, ale tím, že hodně se tomu náboru věnuju já, tak je to tak, že mám kolem sebe hodně mladých lidí v tom týmu. A jaký je třeba nejmladší? Je to 18 let, nebo šel si někdy i níž? Protože byly dřív takové jako kauzy a firmy, kdy se chodili hledat na střední školy, ale třeba do prváku, do druháku, 16, 17 letí lidi, kteří teda pracovali zatím neoficiálně a čekalo se, až jim bude 18 a podobně. Jak ty se na tady tohle koukáš? A my máme poměrně přísné ty pravidla na registraci a na to, kdo může chodit na ty schůzky. Musí první projít akademii společnosti a musí mít veškeré certifikace, takže nejmladší člověk u nás může mít 19 let. To udělali podle tebe, ne? Nebo to už bylo předtím? To si myslím, že už bylo i předtím. A mě by zajímalo, a možná si to spoustu lidí bude říkat, protože jsi hodně úspěšný, vyděláváš hodně peněz, máš poměrně dostatečně velký tým na to, aby si založil třeba svou společnost a šel si vlastně svými vlastními kroky. A proč si to třeba nikdy neudělal, nebo přemýšlel si vůbec někdy o tom? Samozřejmě jsem nad tím přemýšlel a dostal jsem i několik nabídek, abych se nějakým způsobem, nebo abych si založil svoji vlastní společnost, nebo abych se někomu přidružil. Ale mě osobně to vyhovuje tak, že to zázemí opravdu, který dostávám v rámci této společnosti, tak je pro mě dostatečné, já se můžu věnovat té práci, protože stát se majitelem té společnosti, tak je to úplně něco jiného. V tu chvíli se musíš starat o tu společnost a nemůžeš se tolik věnovat rozvoji toho týmu, a pokud chceš, aby ta společnost fungovala kvalitně. A mě to v tuto chvíli baví. Takže tě nejvíc baví vlastně náborovat vlastně nové spolupracovníky, učit je, předávat jim vlastně ty tvoje zkušenosti. Přesně tak, a hlavně z toho člověka, který třeba není tolik spokojený v práci, není tolik spokojený s tím životem, tak mu vlastně dát možnost nějakým způsobem zajímavé práce, která pokud ho alespoň z nějaké části pohltí tak jako mě, tak mu může vlastně dát obrovské možnosti, ať už finanční, tak toho, že se tady strašně moc věcí naučí a může vlastně díky té práci si splnit spoustu svých snů a cestovat a tak dále. Mm-hmm. Já bych se zeptal ještě na to, protože spoustu firem se v některé fázi svého vývoje právě tady v tomhle finančním zprostředkování dostalo do fáze, kdy chtěli z lidí dělat manažery, mm-hmm, a nakonec se stalo, že všichni byli manažeři, ale nikdo nedělal klienty, nikdo vlastně nebyl ten poradce. Stalo se to někdy třeba v období tvý kariéry 7letý, něco takového, že najednou si zjistil, mám úspěšné manažery, ale oni nemají dostatek poradců, kteří by vlastně dělali tu klientskou práci? U nás je teda ten problém spíš opačný, protože ono dělá toho manažera a získat ty lidi do toho finančního oboru si myslím, že není úplně jednoduchý. A my to máme spíš tak, že máme manažery, kteří se věnují těm klientům, byť by měli se více věnovat tomu budování toho týmu, takže u nás je to naopak určitě. Mm-hmm. A v nějakém poměru teda třeba z těch 130 lidí, tak kolik je manažerů, kolik je lidí? Tam je vlastně 20 manažerů, protože ono je poměrně jednoduchý se tím manažerem té základní úrovni stát. Tam ti stačí mít 2 kolegy, kteří nějakým způsobem fungují a jsou certifikovaní a projdou tím vzděláním a mají nějaký určitý výsledek. Takže není to těžký se tím manažerem stát, ale ten posun potom dál už je podstatně složitější. Mm-hmm. Vlastně nejsi spolumajitel zatím SMSky, ale nevěnuješ se pouze firmě SMS Finance a v roce 2017 a v roce 2018 si rozjel pár svých společností. Mm-hmm. A když to vezmeme postupně, tak si projdeme společnosti, které jsem našel, mm-hmm, a když tak nám prozradíš, co ty společnosti třeba dělají a jakým způsobem je řídíš. Pojďme na to. 16.10.2017 si založil společnost Zavoláme SRO. Mm-hmm. Už z toho názvu je to pravděpodobně asi spojený s tím call centrem? Přesně tak. Je to call centrum a k tomu call centru nějakým způsobem i trošku marketingově zaměřená společnost a ve finále vyvíjíme jeden software Infina. K tomu softwaru, možná o tom call centru jsme si trošku povídali a já jsem po určité velikosti toho týmu už měl malinko problém, jak ten tým řídit, v rámci toho, jakože plánuješ a nějakým způsobem vyhodnocuješ aktivity těch lidí. A byli jsme na jednom školení externí vzdělávací společnosti, kde jsem přišel na nápad s jedním kolegou z mého týmu, protože měl zkušenosti s IT, s programováním, z předchozího vlastně zaměstnání a z toho, co vystudoval. Tak jsme založili vlastní software, který pomáhá řídit ten tým. Říkáme mu Infina. A po nějakém čase jsme ten software ukázali v pár společnostech a té vzdělávací společnosti a díky tomu vlastně se o to projevilo pár společností zájem a dnes ho dodáváme do několika firem, ten software. Mm-hmm. A ono tehdy jako nic nařízení lidí nebylo? Žádný software? SMS Finance svůj software nějakým způsobem má a my ho samozřejmě částečně využíváme, ale tím, že to ředitelství už dosáhlo nějaké velikosti a ty máš nějaké potřeby a chceš si to trošku svým způsobem přizpůsobit, tak jsem šel tou cestou, že jsme si vlastně založili svůj vlastní software, který byl přímo na míru pro náš tým. Mm-hmm. A dá se ale taky říkat, že to je teda software na řízení lidí nebo na manažerské aktivity, ano, to pro manažery, pro lídry. Ano, takže to v podstatě nemůže si to aplikovat pouze ve financích, ale aplikujete to i v jiných firmách. Přesně tak. On ten software je zaměřený na nějaké plánování a na vyhodnocování aktivit, na kalendář, na vedení těch schůzek, na shromažďování vlastních kontaktů a spoustu takových věcí, na fórum, na propojení toho týmu, chatovací rozhraní a tak dále. A používají to pak i třeba jednotliví poradci na jakoby svoji právu pracovní, kde mají třeba databázi klientů a organizují si tam schůzky a projekty přesně a podobně. Tak, přesně tak. Mhm. Takže je to pro kohokoliv, není to jenom pro zemské ředitele. Mhm. Přesně tak a on ten software se dal aplikovat úplně do společnosti jiného odvětví, protože oni taky nějakým způsobem musí řídit ten tým, sledují aktivity toho týmu, dělají z toho nějaké reporty a tak dále. Takže. Mhm. A jak dlouho se vyvíjel ten software? Protože to není úplně asi snadná věc. Ten software se vyvíjí pořád, každým dnem by se dalo říct, ale než jsme to vypustili do toho našeho týmu, tak jsme na tom pracovali asi rok. Mm-hmm. A samozřejmě byla verze 1 a dnes jsme asi ve verzi 8, celá já nevím kolik, a takže vyvíjí se neustále. A prozradíš nám, kolik třeba ten vývoj zatím stál peněz? Tak to asi takhle úplně nedokážu teď říct, ale určitě to bude řádově kolem, já nevím, 1 milionu až 1,5 milionu. A to si všechno zaplatil jenom ty? Ano, a samozřejmě získáváme nějakým způsobem i kapitál od těch společností, které si ten software pronajímají a dají se vytvářet různé moduly toho softwaru, který se dají pak aplikovat i dál. A to je, ten software funguje jenom jakoby online, nebo to je jakoby webová aplikace? Je to webová aplikace. Takže musíte být vlastně online, ale je to potom na jakýmkoliv zařízení použitelný. Přesně tak, ten design je responsivní, takže se přizpůsobuje každému zařízení. Mm-hmm. A to teda spadá pod tu firmu Zavoláme? Ano. Mhm. Jo. A kdybych si ten software chtěl někde vyzkoušet, tak kde můžu si ho vyzkoušet? Já sám můžu ho někde najít a vyzkoušet si ho, nebo nemůžeš, musel bych přes tebe? My ho nemáme takhle veřejně, protože ono je to nastavení opravdu velice individuální a spíš ho prezentujeme takovou osobní vazbou, kdyby se se mnou musel setkat, já bych ti ukázal, jak to funguje a pak bychom hledali, jak aby se musel přenastavit, aby byl použitelný ve tvém biznise. Mhm. A je to tak, že i třeba ceník děláte individuální, nebo máte nějaký tarify, aspoň obecně, aby lidi třeba věděli, pokud by zrovna nás poslouchal nějaký manažer a hledal by nějaký takovýhle software, tak kolik to vlastně stojí pro něho? Je to, jak říkáš, individuální podle toho, kolik ten člověk chce těch úprav a platí se nějaký pronájem té aplikace, ať už třeba na roční bázi nebo měsíční bázi podle velikosti počtu těch přístupů a případně nějaké úpravy se potom platí zvlášť. Mm-hmm. A ten software ale teda vlastníš ty? Ano. Že jo, protože firma Zavoláme, tam jsi 100% vlastník. Mm-hmm. A jak moc se tomu věnuješ, tomu samotnému prodeji? Protože je to trošku něco jiného, než ta tvoje jako každodenní práce, tak věnuješ se tomu hodně, nebo už tam máš obchodníky, další tým lidí a podobně a tvoříš vlastně firmu, která bude samostatná i bez tebe? Není to úplně core business, je to, řekl bych, taková nárazová věc, že se o tom zmíním a když to někoho zajímá, tak mu to ukážu a máme vlastně pár ajťáků, kteří pracují na tom softwaru a nemáme ani k tomu obchodní tým vyloženě. Jsem k tomu já, ví to můj tým, který může tuto aplikaci nějakým způsobem nabízet dál, pokud narazí na nějakého majitele firmy nebo nějakého manažera. Takže není úplně ta vize toho věnovat se tomu softwaru naplno. My jsme ho udělali pro sebe a tím, že se to líbilo dalším společnostem a mohlo jim to nějakým způsobem pomoct, tak jsme to nabídli dál. Ale nebyl to ani plán vůbec prodávat ten software. A ani v tuhle chvíli není, protože myslím si, že by to mohlo být docela zajímavý a hlavně samozřejmě můžeš vybudovat další firmu, tentokrát už 100% vlastní firmu a s vlastním produktem a s vlastní službou, která vlastně potom ti může přinášet peníze, aniž bys tam sám pro to něco dělal. Ono tím, že úplně nejsem z toho světa IT a mě osobně to nebaví a vlastně programovat, já jsem to dělal jenom pro potřeby svého týmu, ale ono to tak trošku je, že ono se to samo rozvíjí a získáváme. My jsme vlastně ten software zpracovávali pro jednu společnost a ta má dceřinou společnost v zahraničí a teď to vlastně předěláváme pro tu jejich zahraniční společnost. Takže ono tak nějak v rámci doporučení a že ty lidi jsou s tou aplikací spokojeni a opravdu jim to usnadňuje práci, tak se tak nějak ti klienti získávají v podstatě sami, ale úplně se tomu takhle naplno nevěnuju. Každopádně možná do budoucna to tak bude, že budeme aktivněji získávat ty klienty. Což je zase fajn, že to není ten core business, nevydělává ti to peníze na živobytí, takže to necháváš růst organicky a tím je to zase přirozenější, nemusíš se tím vlastně stresovat. A pokud by teda někdo chtěl ten software vyzkoušet, tak může napsat přímo tobě? Určitě. Fajn. Tak to bychom měli firmu Zavoláme SRO SRO. A další firmu, kterou si založil pár měsíců poté, 28.2.2018, to už podle toho data pravděpodobně víš, je společnost Chytré Hypo, SRO. Tam teda máš pouze 20% podíl, takže si to založil s dalšími společníky. Přesně tak. A to je teda něco k tomu srovnávači těch úrokových sazeb, jak si říkáš, že jste vytvořili nástroj pro ty poradce místo toho call centra? Ti společníci jsou vlastně manažeři z mého týmu a nám se líbilo, vlastně taky není to nápad, který jsme vymysleli my, ale takových společností už tady bylo vícero a s některými jsme spolupracovali a nám se to líbilo a řekli jsme si, že si to zkusíme udělat sami a že zkusíme jít vlastní cestou. Takže se tomu teď věnujeme, tím, že je to takhle relativně mladá společnost, tak jsme v začátcích, ale ku podivu se nám celkem už od prvopočátku daří a strašně nás to baví, protože je to, hypotéky jsou oblast, která pomáhá těm klientům získat bydlení, což je, bych řekl, jedna z nejdůležitějších věcí, který ten klient řeší v tom životě a my jim s tím můžeme pomoct. A jsou to daleko zajímavější kontakty než třeba z toho studeného trhu nebo z toho call centra. A i můžeš nám teda zase, pokud by nás poslouchal nějaký like, přiblížit, jakým způsobem to funguje? Co to vlastně teda dělá ten srovnávač? Funguje to takovým způsobem, že klient může přijít na ten náš web www.chytrehypo.cz a zadá si tam vlastně výši zástavy nebo nemovitosti, výši hypotéky, kterou by chtěl, dobu splatnosti, dobu fixace, jaký je účel, jestli koupě, rekonstrukce nebo jestli je to refinancování. Vypíše nám vlastně na sebe kontakt, souhlasí se zpracováním osobních údajů a následně vlastně si klikne, aby mu ta kalkulačka spočítala, na jaký úrok se v rámci spolupráce s námi může dostat a ta kalkulačka mu spočítá, jaká by byla výše úrokové sazby, jaká by byla splátka, kolik jsou náklady na pořízení té hypotéky, jestli to s pojištěním nebo bez pojištění. A ten klient potom může projevit zájem a vlastně v tu chvíli nám klikne mám zájem a my ho kontaktujeme a domluvíme si s ním schůzku a pak už to řešíme individuálně a řešíme s ním vlastně komplexně celé portfolio, nebo alespoň tak se to snažíme dělat. Zkus nám ještě víc popsat ten proces, to znamená, že tady to vypočítání nebo tu kalkulačku, tak to počítá teda nějaký algoritmus, nějaký počítač. Není to o tom, že nějaký paní v kanceláři ťukne, je tady něco a ona zadává do kalkulačky a pak to tam jako nahrává a tomu klientovi se to zobrazí. Je to podle těch sazebníků bank vlastně, které máme, takže funguje to, že to počítá stroj, který ukáže tomu klientovi výsledek. Takže jste vlastně napojení teda formou API na ty banky, které vám tam vlastně dávají ty informace a ono to vyhodnocuje. Přesně tak. Dobře, a pokud klient řekne fajn, tahle nabídka se mi líbí, mám zájem, tak se děje co konkrétně? My ho kontaktujeme a domluvíme. A komu to vyběhne, nebo kde se to objeví u vás? Ten kontakt jde vlastně do té naší aplikace, kterou jsme zmiňovali před chviličkou, kde mají přístup ti naši poradci. Do toho Infina přímo. Přesně tak, kteří tam vidí, v jakém regionu ten klient tu hypotéku poptává a může si vlastně ten kontakt odkoupit. Jakmile on si ten kontakt zakoupí, tak se mu ukáží kontaktní údaje, zavolá klientovi a domluví si s ním schůzku. A ta hypotéka je velice individuální, ten výpočet je opravdu jenom ukázkový, ale i reálný. Není to takový ten výpočet 1,58 a potom to nedokážeš tomu klientovi zajistit. Spíš jsme v tom pesimističtější, že dokážeme se dostat ještě u toho klienta potom níž. Perou se potom o ty lídy, ti poradci, já si představím, že to vyskočí těm 130 lidem v tom Infinu a teď jak aukce a teď prostě kdo je rychlejší, kdo dřív jako klikne, tak má ten kontakt. Je to trošku tak, ale ne úplně každý z toho týmu se těm hypotékám chce věnovat a je to taková trošku složitější oblast, na kterou opravdu už musíš mít nějakým způsobem větší zkušenosti. Takže je taková určitá část toho týmu, dejme tomu třeba půlka týmu, které hypotéky baví a chtějí je dělat, takže ti se o ty kontakty kontakty perou. Mm-hmm. A ty si říkal, že potom odkoupí ten kontakt, mm-hmm. takže oni ho musí stejně jak v tom call centru, tak si ho musí jako zaplatit? Ano. Mm-hmm. A kolik stojí takový kontakt, jestli to není tajná informace teda? Určitě je to 800 korun, koupí mm-hmm. ten kontakt a vlastně my toho člověka, ten v tom poradenství je jako podnikatel, takže on si koupí kontakt, ale a ten potenciál toho zisku je obrovský, takže těch 800 korun je... Ale samozřejmě pokud to nevyjde, pokud se s ním nedomluví, jde to na vrub samozřejmě toho podnikatele. Ale ta statistika v rámci tady těchto kontaktů je opravdu skvělá, jakože... A jak si to koupí? Mě zajímá ten proces. Já si představuju, že teda mám tu notifikaci na tom mobilu, teď mě to vyběhne. Je super, v mém regionu hypotéka, zaplatit kartou, koupím si kontakt a letím, a už mě to volá hnedka k tomu klientovi a letím s ním na schůzku. Je to tak, že ty si tam dobíš kredit vlastně do toho svého přístupu a pokud máš dobitý kredit a objeví se ti ten kontakt a opravdu klikneš koupit, tak se ti ten kontakt stáhne z veškerých informacemi, které ten klient zadal a máš určité pravidla zase, jak tomu klientovi máš zavolat a jak máš s ním postupovat v rámci toho zprocesování. Ale je to potom už velice individuální. Dá se udělat biznis z prodeje těch lídů? To znamená, že jako, jo, 800 korun, jasně, potenciál je vysoký, ale 800 korun za nějaký kontakt z internetu je poměrně jako dost, nebo mně se zdá. Ale tak můžete na tom vydělat vy? Myslím si, že nemůžeme. Upřímně ten marketing v této oblasti hypoték stojí strašně moc peněz. A my to máme vyloženě tak, abychom pomohli těm našim obchodníkům. A ani společnost call centra, toho vlastně společnost Zavoláme, tak ani společnost Chytré Hypo není nějakým způsobem zisková, nebo alespoň ne moc. Mm-hmm. Takže to vlastně zaplatí z části ty náklady, které máte s tou propagací. Pokud to není obchodní tajemství, nemusíš nám říkat přesnou částku, pokud nechceš, ale aspoň zhruba řádově, kolik stojí měsíčně vlastně marketing, jestli to je 10 000, 100 000, milion. Víš co, ten marketing tě může stát klidně milion, ale taky tě může stát 10 000 a k tomu úměrně dostáváš počet těch kontaktů. Takže my vlastně jsme začínali samozřejmě s nějakou nižší částkou, kdy jsme si to zkoušeli, spolupracujeme v této oblasti s jednou společností, která nám ty kampaně řídí. Můžeš klidně říct, jestli chceš. Je to společnost Optimio, ti budou určitě rádi, že jsme jim tady udělali reklamu. A tohle to jako ta společnost je skvělá. My jsme samozřejmě těch firem několik vyzkoušeli, než jsme narazili jako na ty lidi, kteří tomu fakt rozumí a dokážou ti nějakým způsobem tu cenu té konverze, se tomu říká, dostat na nějakou rozumnou částku, protože nás třeba ten jeden lead v tom marketingu stál ze začátku 3 000 korun a my jsme úplně si říkali, to není možný, prostě to musíme zabalit po měsíci. A teď jsme se dostali na nějakým způsobem na rozumnější částku, ale je to taky o dlouhodobé práci na tom projektu, takže ono je to opravdu relativně mladý projekt, ale myslím si, že má velký potenciál. A kolik teda kolika penězma to dotuje? Teda, pokud se tam kupují ty kontakty a nepostačí to třeba na ty náklady té společnosti. Teď to dotujeme opravdu dost. Teď v těch začátcích to dotujeme hodně. A všichni stejně? Stejným podílem? Nebo je tam někdo, kdo by se tomu chtěl vyhnout? A proč si to nezaložil sám? Proč si to založil s dalšími společníky? Víš co, mně se strašně líbilo, že ti moji manažeři chtěli do toho projektu jít se mnou a že o to projevili zájem a díky tomu, že je nás v tom víc, tak je to takový, berou to jako svůj vlastní projekt. Takže já jsem za to strašně rád, že jsme do toho šli takhle všichni. Nebo všichni, že nás do toho šlo 5. A ty v tom máš teda jakou roli v té firmě? Aby jsme si představili, co ty tam vlastně děláš. Říkal si, nejsi ajťák, takže asi pravděpodobně nevyvíjíš ten srovnávač nebo ten web a tak dále. Jeden z těch kolegů a společníků je vlastně ten člověk, který se mnou pracoval na té Infině, ten to řídí po té IT stránce a já jsem takový koordinátor celého toho projektu. Ale v podstatě děláme všichni všechno. Jako máme nějaký určitý oblasti, ale snažíme se všichni pracovat na maximum. A nějaké do budoucna třeba vize tady s touhle společností, vůbec nemám představu, kam to třeba může růst, nebo jak vlastně se můžete dál rozvíjet? No, chtěli bychom těch kontaktů co nejvíce, ale určitě to není plánovaný na nějaké zisky té společnosti. Je to na podporu toho týmu, ale ono vlastně, když si to uvědomíš, tak tady tento biznis ti pomáhá zase v rámci těch financí, protože dáš svým lidem zajímavé kontakty a ti z toho můžou těžit a ty vyděláš v rámci potom toho dalšího biznisu. No a právě proto, že vyděláš v rámci toho dalšího biznisu, to znamená, pokud ta hypotéka nebo jiný finanční produkt vyjde, tak z toho samozřejmě jako společnost máte provizi. Ano. Ty jako ředitel nebo jejich manažer, tak máš nějakou meziprovizi. Proč jim ty kontakty nedáš zadarmo? Má to nějaký hlubší důvod? Určitě. On ten člověk u nás má vysokou provizi už na těch nováčkovských pozicích, takže ten marketing ti něco stojí a ty vlastně pracuješ s tím člověkem a pomáháš mu, takže a hlavně si toho kontaktu i váží. Kdyby ty kontakty dával zadarmo, tak těch kontaktů si nikdo vážit nebude. Ale my se snažíme ten kontakt mít ověřený SMS-kou, voláme ji dopředu těm lidem, takže oproti srovnání z trhu, té konkurence, tak pro ty naše lidi i cenově jsou přívětivější. A s těmi podmínkami a kvalitou toho lídu, tak jsou pro ně zajímavější. A to ověřování, třeba volání, psaní SMS a tak dále, dělají ty lidi z toho call centra nebo ty telefonistky? Zase to prvotní ověřování toho vůbec té pravosti a toho čísla, tak to dělá jedna společnost, která vlastně pošle kontakt nebo takový kód tomu klientovi a ten ho vloží zpět, aby jsme si ověřili, že je to opravdu on, protože nám tam samozřejmě chodili klienti s příjmením na Sersi a telefonní čísla byly vymyšleny nebo na někoho jiného. Telefonní čísla, ty se někomu dovolal a vůbec on nevěděl o tom, že si někde nějaký číslo zadal. Takže samozřejmě zase, než jsme se dostali do té fáze funkčnosti, tak těch překážek bylo několik a trvalo to, než jsme se do toho nějakým způsobem dostali. Teď to funguje a pracujeme na tom, aby to bylo lepší a lepší. Partnerem této epizody je Infineo, přelomová aplikace pro finanční poradce, která usnadňuje a zefektivňuje každodenní práci s klienty. V aplikaci Infineo máte jednoduše na jednom místě adresář svých klientů, komplexní analýzy pro tvorbu finančních plánů, nespočet kalkulátorů i možnost tisku do prezentace nabídky pro klienty. I přes velké množství skvělých funkcí je každodenní práce s aplikací jednoduchá a uživatelsky přívětivá, ať už pracujete na počítači, tabletu či přes mobilní telefon. Infineo šetří čas, pomáhá pracovat výrazně efektivněji a umožní soustředit se na to, co je pro vás opravdu důležité. Chcete-li si aplikaci Infineo zdarma vyzkoušet, stačí se podívat na webové stránky www.infineo.cz. Tam najdete další informace. A já děkuji tvůrcům Infina za podporu při tvorbě této epizody. Pojďme od Chytré Hypo. Ty jsi 7.8., což je teďka v létě 2018, založil dvě společnosti. Jedna z nich je Your Business Way, SRO. Tam jsi taky 100% vlastník té společnosti. Co to je za společnost? To je společnost, která se bude zabývat vzděláváním lidí a předáváním vlastně těch mých zkušeností, možná pak i zkušenosti našich kolegů, protože v letošním roce jsem uspořádal takovou konferenci pro náš tým a strašně mě to bavilo, líbilo se mi, měli jsme tam speciální hosty Mariana Jelínka a spoustu dalších zajímavých speakerů. A chtěl bych nějakým způsobem uspořádat takové otevřené kurzy pro veřejnost, protože díky tomu, že se nějakým způsobem věnuji sociálním sítím, tak mi píše spousty lidí, a že by je zajímalo vlastně nějakým způsobem ode mě převzít ty zkušenosti a dostat se na nějaké školení. Takže kvůli tomu jsem založil tady tuto společnost a mám v tom plány v příštím roce spustit nějakým způsobem malou vzdělávací akademii, nic podstatného, ale... Takže jako na osobní rozvoj, kde budeš předávat ty zkušenosti, ale pravděpodobně nebude to asi jenom pro lidi z toho tvýho týmu, chceš to udělat jako akademii pro obecně vlastně pro všechny, koho zajímá teda osobní rozvoj, je to tak? Přesně tak a bude to i zaměřený vlastně na ten obor financí a budu si tam zvát spoustu svých lidí, kteří mají skvělé zkušenosti ve finančním oboru, takže bude to i předávání nějakým způsobem finanční gramotnosti. A plánuješ, aby to byl ziskový projekt? Budou ti lidi za to třeba platit? Nebo to je zase jenom další nějaká podpora v tomhle případě třeba tvého PR? Vidím to spíše jako podporu toho PR a vlastně předat něco ze sebe dál, protože mě to baví předávat ty své zkušenosti a líbí se mi, že tím můžu pomoct těm lidem třeba, kteří se rozhodují v tom, jestli podnikat nebo jestli vzdát tu cestu za svými sny. Takže trošku předat něco ze sebe, ale úplně to neplánuju, že by to mělo být nějakým způsobem ziskový. Mm-hmm. Ale možná do budoucna něco ten seminář bude stát, ale uděláme zase nějaký pilotní projekt a uvidíme, kam se to dostane a jaký o to bude zájem. Já přemýšlím, co tě vlastně k tomu vede, že zakládáš další a další společnosti a já nevím, jestli tříštíš pozornost, ale ty nemáš dost práce v tom finančním biznise, že máš ještě čas zakládat další společnosti a tam vzdělávat a tam chodit a tam prodávat nějaký software a tam to dělat? Tak práce mám samozřejmě mraky, ale tím, jak jsem ambiciozní a chci se nějakým způsobem realizovat dál, tak hledám ty další cesty a zvládám to, takže až to nebudu zvládat, tak trošku zpomalím. Ale nemusíme to brát jako třeba, že bys chtěl utíct z těch financí nebo z té SMSky a tak si tady zakládáš bokem další společnosti, které ti pak budou třeba generovat příjmy. A když se na to zaměříš, tak všechny ty projekty vlastně se pojí do toho oboru finančního poradenství nebo do těch financí. Takže naopak, já to chci tím rozšiřovat, tu svoji práci toho zemského ředitele a té naší společnosti SMS Finance. Ještě v ten den stejný si založil další společnost a to je mistr Ticháček, SRO. Co to je za společnost? K čemu byla založena? A víš co, byl jsem u té notářky ve stejný den a založil jsem tuto společnost a každopádně to bych asi zatím ještě nechal v tajnosti, protože tam mám nějaký plány a nechci ještě veřejně takhle prezentovat. Fajn. A já jsem si totiž všiml, ale doufám, že to neprozradím, nevím. Ale všiml jsem si, že ta společnost má stejný název jako tvůj Instagramový účet. Tak jsem si říkal, člověče, tak už asi pobírá reklamu z Instagramu a hodil si to na SROčko, aby to udělal oficiální. Takže s Instagramem a tvými sociálními sítěmi to nemá nic společného. Zatím ještě tolik fanoušků nemám. Fajn. A o 14 dní nebo 3 týdny později si založil další společnost, Finset SRO. Ano. Tam máš 40% podíl v té společnosti, ale sídlo má v Hranicích, zatímco všechny ostatní v Brně, takže pravděpodobně asi si to založil s někým, kdo pochází teda z Hranic. Co to je za společnost? Proč byla založena? Co dělá? A společnost Finset zatím taky tím, že opravdu takhle relativně mladá, tak se na ní teď pracuje, ale bude se zaměřovat na firemní klientelu v rámci financí. A to v SMSce neděláte, že na to musíte založit zvlášť společnost? Děláme, ale bude to společnost, která bude registrována vlastně ve společnosti SMS Finance, ale chceme to nějakým způsobem oddělit, protože chceme to vzít jako takový na solo projekt a mít to založené, aby ten tok peněz šel přes tu společnost. A ty tam máš teda co za jako na starosti? Opět jednatel, budu tu společnost řídit, takže takovou tu hlavní. Takže všechno řídíš. Máš rád asi věci mít, jako když máš pod palcem, že? A pod kontrolou. A proč má sídlo v Hranicích? Proč ne taky v Brně? A protože kolegové, se kterými na této společnosti spolupracují, taky jsou z Hranic a zvolili jsme Hranice, protože oba dva kolegové jsou z Hranic, budeme tam mít i účetního a tu možnost toho sídla jsme tam měli, tak jsme toho využili. A můžeme očekávat ještě do konce roku 2018 nějaký příbytek dalších společností? Určitě Lukáše Ticháčka. Teď s tím zase třeba těch 5-6 let přestanu a už nic zakládat nebudu. No, ale teď to bude nahraný, prosím tě, jo. Celou dobu, tak si to potom můžeme přehrát zpětně a uvidíme. Takže v tuhle chvíli vlastně máš podíl v pěti společnostech a do budoucna bude i podíl teda v SMS Finance. Tam to možná ale bude tak jako nejzajímavější ten podíl, že? Tam by to bylo nejzajímavější. A jak velký ten podíl, o jak velký podíl vlastně se hraje? Jako je to jako v jednotkách procent nebo... Je to v jednotkách procent, ale i tak v rámci té velikosti společnosti, tak je to zajímavé. A jak velká je společnost SMS Finance, co se týče třeba provizního obratu? Provizní obrat si myslím okolo 350 až 400 milionů ročně. A z toho bys mohl mít potom jako nějaký podíl. Tak to není úplně špatný. Možná by ještě posluchače, minimálně mě, by zajímalo, jak vlastně vůbec vypadá tvůj běžný pracovní den, protože teďka jsme si řekli, na kolika projektech, na kolika firmách pracuješ, všechno řídíš, bavili jsme se tady o tom a furt ti tady svítí a zvoní telefon. Máš několik nepřijatých hovorů za tu chvilku, co spolu hovoříme. Tak jak to vlastně vůbec všechno zvládáš a jak ten běžný pracovní den vypadá? Tak stávám poměrně brzy, snažím se stávat kolem 6 ráno a někdy chodím ráno cvičit, abych měl vlastně odcvičeno, abych se pověnoval sobě, a protože v určitou chvíli jsem trošku na sebe zapomínal a opravdu jsem se věnoval jenom té práci a nebyl jsem šťastný a ty výsledky nebyly dobrý. Takže od té doby vím, že musíš vyvažovat neustále čas pro sebe, pro rodinu a pak se věnovat práci. Takže dost často chodívám brzo ráno cvičit a když necvičím brzo ráno, tak vyřizuju e-maily, protože mám klid, nezvoní ten telefon, všichni stávají až později, takže se věnuju mailům. A mnohdy si dávám ráno takovou pracovní snídani, ať už kvůli nějakému projektu, nebo se svými lidmi, nebo s někým klidně z konkurence, tak chodím většinou na 8 na pracovní snídani a pak začíná takový ten tvrdý pracovní den, kdy od 9 hodin už mám naplánované porady, konzultace nebo různé pracovní aktivity. Ve 12 jdu na pracovní oběd, po obědě zase pokračuju v těch svých aktivitách, hodně cestuju po republice, protože těch poboček, jak už jsem zmínil, mám několik, takže se nezastavím. A večer přijíždím domů docela pozdě, ale nechávám si volné víkendy, kdy se věnuju svojí přítelkyni a svoji rodině. Tam opravdu nenechám už do víkendu zasahovat práci. Ale teď se věnuju tomu MBA studium, takže většinu víkendů ještě takhle investuju do toho svého vzdělání. Ale zase tohle to beru jako čas pro sebe, kdy v té škole, v té lavici se máš možnost zamyslet se nad sebou, nad všemi ostatními věcmi, co nestíháš potom se zamyslet při tom pracovním procesu. Ty jsi říkal, že vstáváš poměrně brzo ráno. My jsme tady měli jednoho hosta, který právě říkal jako lék na zvládnutí toho time managementu a self-managementu právě to, že vstává velmi brzo, ale chodí taky poměrně jako brzo spát. Jak ty to máš se spánkem? Kdy chodíš spát, když vstáváš takhle brzo ráno? Přiznám se, že se snažím chodit taky, spávat dřív, ale dost často se dostanu do postele až o půlnoci. Takže z čistých tak jako 6 hodin spánku. 6 hodin spánku. Tím, že jsem tak mladý, tak mi to stačí, si myslím, dostatečně. Aby tě to kolem 30 potom nepřekvapilo. Jo, spánek je důležitý určitě. Samozřejmě, a když budu cítit, že ty síly nějak ubývají, tak to přizpůsobím tomu. Pracuju tak, abych toho co nejvíce zvládl vybudovat teď a pak si mohl užívat děti a rodiny snad do budoucna. A máš nějaký teda třeba cílový termín nebo datum, kdy si začneš víc užívat? Mám poměrně mladou přítelkyni, její 21 let a teď studuje, takže plán je takový, že jakmile dostuduje a pokud všechno bude tak, jak má být, tak bychom možná do toho práskli. Tak budu držet palce. Mě by ještě zajímalo, my už jsme nakousli tvůj Instagram. A ty v tuhle chvíli máš přes 3000 sledujících na Instagramu, což samozřejmě v měřítku instagramových influencerů je kapka v moři, ale pro běžné smrtelníky je to poměrně docela dost, pokud tě sleduje 3000 lidí, to není úplně málo. A ty samozřejmě, když jsem našel ten tvůj Instagram a tak jsem se teda zběžně díval, co tam tak jako postuješ za obrázky a za fotky a co tam sdílíš. překvapilo mě, že vlastně to vypadá, jako kdybys moc jako vlastně nepracoval, jako kdyby to, co snadí nám tady vykládal, že máš strašně moc práce, tak mně přijde, že pořád jenom někde lítáš a hraješ golf a jsi v Londýně, anebo ve Vídni, nebo nakupuješ, jo, nebo prostě někam letíš a podobně. Můžeš nám to trošku jako dovysvětlit, kdy to teda vlastně stíháš? Žiješ i v nějakým jiným časovým pásmu, abys to všechno stíhal? A víš co, já si Instagramu věnu asi, já nevím, 3 roky třeba a já jsem si to založil, protože to bylo in mít Instagram a ze začátku jsem byl spíš takový pozorovatel. Pak jsem začal dávat pár příspěvků, ale mě to vlastně začalo bavit to, že ty lidi jako reagovali velice pozitivně na ten můj životní styl a líbilo se jim to a těch zpráv mám jako mraky a vlastně se to snažím i nějakým způsobem pracovně využívat. A když jsem přes Instagram získal i spoustu kolegů do týmu, spoustu klientů a poznal se díky té sociální síti se spoustou zajímavých lidí. Takže proto tomu věnuju nějaký čas a dávám tam příspěvky ze svých dovolených a z takového toho volnočasového života, protože si myslím, že úplně jako fotit se za stolem v práci, jak sedíš nebo jak máš nějakou schůzku, tak zaprvé to úplně si myslím, že nebylo tolik zajímavý pro ty lidi. Byť samozřejmě na takovýto Insta Stories, kdy dáváš ten průběžný z toho dne, tak tam dávám fotky, dám tam samozřejmě fotku, že jsme tady spolu a dělali nějaký rozhovor, aby ty fanoušci, které tam mám, tak aby věděli, jak probíhá ten můj den. Tak ale jinak tam sdílím spíš takový ty volnočasové aktivity, protože si myslím, že je to pro ty lidi zajímavější. A ty sdílíš každý den? No, víceméně alespoň jeden příspěvek na takovýto Insta Stories, kdy ti to za 24 hodin zmizí, tak skoro ano. Ale někdy jsou dny, kdy na to čas a náladu nemám, protože samozřejmě tam máš nějaký hejtry, kteří ti tam vypisují blbosti. Tak někdy na to nemám náladu a nemám to tak jako nastavený, že bych z toho byl ve stresu, když nedám nějaký příspěvek. Prostě jak se mi chce, jak mě to napadne, tak tam něco dám. Ale co těch 3000 lidí, ty budou ve stresu. Ano. Co se mu stalo? On nedal příspěvek. Já si myslím, že to takhle klidně někteří jako můžou brát, že je to tak. Může to tak být. Já jsem v rámci teď toho studia MBA byl na takovým Extreme Management víkendu, kdy jsme měli vlastně 4denní kurz přežití, by se to dalo nazvat, kdy jsi musel odevzdat svůj telefon do obálky a nemohl jsi ho mít u sebe celé 4 dny. A tak jsem tam vlastně na ten Instagram napsal 4 dny se neuvidíme. Ale zase můžu říct upřímně, že mi ten telefon takhle nechybil vůbec. Jako vůbec jsem z toho neměl nějaký stres, že nejsem na telefonu a nemám to ani přes víkendy, kdy se tomu moc nevěnuju. Ale beru svým způsobem ten Instagram jako takový pracovní nástroj, kdy nějakým způsobem si buduješ tu svoji značku, PR, komunikuješ s těmi lidmi a je to pro mě teď aktuálně jako nejzajímavější kanál, protože na tom trhu nezaměstnanosti víš asi, jak to je, kdy ta nezaměstnanost je strašně nízká a vlastně už pracují i lidi, kteří nechtějí pracovat. A vlastně mi se díky tomu Instagramu daří ty lidi získávat, protože se jim líbí, jak ta naše práce funguje a jak probíhají ty moje dny, tak se mi pak ozvou, my se potkáme a když si třeba padneme do noty, tak navážeme nějakou spolupráci. A znáš ještě nějaké finančníky, kteří takhle využívají Instagram jako marketingový nástroj pro svůj biznis? Myslím si, že když jsem s tím začínal, tak jich tolik nebylo a spoustu lidí se mi smálo, že si tam tak fotím spoustu jako ze svého osobního života a dnes bych řekl, že jich je mnoho a že se snaží jako to nějak různě kopírovat a získat taky v tom ten trošku úspěch, když to tak řekneme. A myslím si, že jich je dnes poměrně dost, co využívají takto Instagram a řekl bych, že je to jedna z možná úplně teď nejaktivnějších sociálních sítí, nebo co nejvíce funguje. A co třeba Twitter? Twitter třeba osobně vůbec nepoužívám. Ani jako pozorovatel vůbec myslím, že ani nemám založený Twitter. Nějak jsem tomu nepropadl, protože ono zase, když by z těch sociálních sítí měl více, tak nechci být úplně otrokem toho, takže já ani na ten Facebook tolik těch příspěvků nedávám jako na ten Instagram, takže prostě mám jednu sociální síť, které se věnuju a pokud mě někdo chce sledovat, tak musí na tu sociální síť. Snapchat si zkoušel? zkoušel, ale taky jsem to nějak jako nepoužíval aktivně. Mm-hmm. Co třeba natáčení vlogu na YouTube? I když na Instagram, myslím, ona udělala teďka IGTV, nebo jak se to tak jmenuje. Ano, ano. Mm-hmm. Tak natáčíš i nějaký vlogy třeba? Víš co, taky to mám jako takový trošku plán. Nebo točit více, úplně nechci být takový ten YouTuber, ale chci těch příspěvků z toho osobního rozvoje dávat potom v rámci toho vzdělání těch lidí víc. Takže tak. A ono je to fajn, protože my teď třeba v rámci Vánoc chceme udělat takovou charitativní sbírku pro děti, aby jsme pomohli udělat hezké Vánoce někomu, kdo to potřebuje. A teď plánujeme, že využijeme teď té komunity těch lidí, kde přijdeme na to, kdo bude tu pomoc potřebovat, a ty tam dáš příspěvek a teď ti najednou lidi začnou psát a sdílet ty příběhy a najednou si můžeš vybrat. Takže pak to má obrovské výhody, má to spoustu výhod. Jo. A ty si říkal, že zatím tě nesleduje tolik lidí, aby se ti to třeba vydělávalo, ale mě by zajímalo, platí ti již Instagram za nějaké příspěvky? Nebo jak vůbec funguje, jakoby, na čem vydělávají ti instagramoví influenceri? Já si myslím, že opravdu ten počet těch sledujících musí být podstatně vyšší, jako to musí být od 50 000 nahoru třeba, o čemž se mi asi ani nezdá, asi ani nikdy nedokážu. Takže tam opravdu musíš už mít tu základnu těch sledujících hodně velkou, anebo vím, že spoustu těch lidí, kteří třeba mají středně velký Instagram, podstatně větší než já, tak fungují formou nějakých barterů, že dostanou výrobek, který jako nenápadně zpropagují v rámci toho Instagramu. Mm-hmm. Zkus třeba oslovit Jirku Krále, ten myslím učil Leoše Mareše, jak využívat Instagram, a poměrně se mu to daří. Jo. tak třeba za pár let budeš mít miliony diváků a budou sledovat tvůj život, což je stejně neuvěřitelně fascinující, že ty dáváš vlastně nahlídnout do tvýho osobního života, do nějakého tvýho intimního prostoru, kde jsem tam koukal, tam máš i fotku z obýváku, jo, a fotíš tam prostě přítelkyni, fotíš tam bráchu, fotíš tam synovce, fotíš tam prostě celou rodinu a jak ležíte v houpačce, jak jste v bazénu. Přijde mně to vlastně jako dost taková jako osobní hranice, kterou já bych třeba osobně moc zveřejňovat nechtěl. Jak ty se tady na tohle nahlížíš? Je ti to vlastně úplně jedno, nebo si nad tím někdy přemýšlel, že už je to možná příliš? Samozřejmě nad tím přemýšlím v podstatě pokaždé, co nějaký příspěvek jdu dát. Každopádně pokud nějakým způsobem chceš se prosadit v rámci té sociální sítě, tak musíš tu nějakou hranici trošku překročit, ale zatím se přiznám, že mi to nějakým způsobem neublížilo ani mojí rodině, takže kdyby to začalo, tak asi se nějakým způsobem stáhnu, a ono to samozřejmě souvisí asi i s mojím věkem, a kdy jsem teď relativně mladý a nemám tu rodinu, nemám ty děti, tak ti to nevadí prostě ukazovat ten život, ale věřím v to, že se to jednou asi bude možná obracet a možná se nějakým způsobem trošku stáhnu. Ale abych řekl, že je to dneska jako relativně běžná věc, kdy na ten Instagram a na Facebook a na tady ty sociální sítě jako většina těch lidí sdílí jako z toho soukromí taky maximum a podstatně víc než já. Mm-hmm. Taky jsem koukal, že jsem tě chviličku takhle jako prošel jsem si ten účet, abych byl případně na tebe připravený, kdybych tam našel nějakou pikantnost. Ale ty se často fotíš před svým červeným Ferrari, což pro spoustu lidí samozřejmě může jako evokovat tu závist a můžou tě za to jako nenávidět. Nebo naopak, ale to vnímám z té druhé strany, že to třeba může motivovat k akci, že ti lidi to neberou jako závist a můžou říct, aha, tak ten člověk prostě maká na sobě a může díky tomu jezdit ve Ferrari. Mě by možná zajímalo, kolik lidí ti třeba jako jsou tři hejtři, nebo kteří ti jako nadávají a dávají ti to jako sežrat, protože ti závidí, že jezdíš ve Ferrari. A víš co, těch lidí, kteří mi takhle napíšou pozitivní zprávu, je strašně moc. Já jsem úplně překvapený, že děkuji za to, že sdílím ten svůj život a že jim to strašně pomáhá. A vlastně to je pro mě takové jako utvrzení se v tom, že to má smysl dělat, protože někomu tím pomůžeš. A těch hejterů za stolik není, to je jako fakt v jednotkách úplně, takže já bych řekl, že je to pozitivní. Možná jich teď přibyde, jsme k tomu trochu vyzvali. Ale Ferrari samozřejmě je nějakým způsobem taková víceméně ojedinělá věc v mém věku, splnit si jako takový sen. Já mám strašně rád auta, evokuje to ve mně takový ten motor do toho podnikání, bavilo mě kvůli tomu stávat a nějakým způsobem máš nějaké svoje sny, které si chceš splnit. A takže byť se to může zdát jako nějakým způsobem špatná investice, tak pro mě to byla jedna z nejlepších investic. A samozřejmě to chceš zpropagovat, protože je to nějakým způsobem ojedinělé, jak jsem říkal, nemůžeš fotit nudný věci, jak sedíš jenom v kanceláři. Ty jsi ještě teda krásně dal jako do SPZ-ky tvoje příjmení. jsem koukal, aby to bylo ještě viditelnější. Já se naopak snažím jako vůbec neupozorňovat, takže na autu nemám vůbec žádnou nálepku. Snažím se prostě být absolutně inkognito. I když třeba, když jedu do obchodu, tak abych mohl jet v teplácích a nemuseli mě ti lidi sledovat. Ale vzhledem k tomu, že ty kdybys přijel ve Ferrari s jakoukoliv SPZ-kou, tak tě stejně asi všichni budou sledovat. Cítíš občas že to pozorování těch lidí, že vlastně na tebe koukají a že jsi jakoby víc v té pozornosti těch lidí, když někam dojedeš ve Ferrari? Určitě. To auto zbuzuje takovou pozornost, že když jedeme s přítelem na večeři do restaurace, tak se nám stalo, že člověk s taškama přecházel na semaforu po přechodu a odložil ty tašky před tím autem, vytáhl telefon a začal si nás fotit. Takže zase paparazzi. Ano. Ale není to tak moc a možná jsem si na to nějakým způsobem zvykl, ale ze začátku jsem to sledoval víc a teď toho není tolik, ale někdy přijdu k autu a jsou tam lidi, kteří se chtějí podívat, sednout a s tím nemám vůbec žádný problém, protože zase se mi líbí, když tím autem můžu někomu udělat radost a někdo ti to přeje a podporuje tě a je to fajn, ale jako než jsem si to auto koupil, tak jsem s tím bojoval asi půl roku, kdy jsem každý den měnil svoje rozhodnutí, jestli do toho půjdu nebo ne. A to kvůli tomu okolí, co na to oni řeknou. Jasně. A pak jsem se na to vykašlal a nelituju toho. Nedá se mě nezeptat, kolik stojí takové Ferrari? Ty máš Ferrari FF? Ferrari FF, nový to auto, teď už se neprodává nový, teď je nástupce Lusso, ale nové to auto stálo asi kolem 7-8 milionů, ale já jsem koupil bazarovku z Německa a asi mělo najetých 25 000 kilometrů a dal jsem za něj necelé 4 miliony. A to máš na úvěr nebo na leasing, stejně jako Leoš Mareš, nebo si vytáhl 4 míče a... Ne, tak jak Leoš Mareš částečně na úvěr, protože díky tomu, že v té branži pracuju, tak ty podmínky jsem si vyjednal tak zajímavý, že mi bylo líto ty peníze do toho uložit všechny. Ale víceméně to beru jako takovou investici, protože to auto tím, jak se přestalo vyrábět, a je to 12 válec, který dneska se hodně omezuje a díky emisním normám Evropské unie, tak si myslím, že by do budoucna mohlo tu hodnotu mít ještě vyšší než ty peníze, za který jsem to koupil. Takže teď je v plánu si to auto nechat, moc s ním nejezdím, já s ním jezdím jako za odměnu, nebo jezdil jsem s ním víc, ale teď už tím, jak to máš splněný ten cíl, tak to není úplně tak, jako že bych se na to třepal, že se svezu, ale někdy je hezky, tak si uděláme takový fajn výlet. A jako druhý si skoupil právě Porsche, tak to je teda na to každodenní cestování. To je ten pracant, ano. Mně se ještě strašně líbilo, já teď se omlouvám, že si to řeknu špatně, ale pamatuju si, že myslím na Facebooku právě, když jsi to Ferrari kupoval, tak ty jsi to kupoval ale v černé. Ano. Že? A myslím, že jsi byl za dědou u toho a on se ti jako vysmál, kde jsi to jako vyhrabal, co to je za Ferrari v černý barvě, jako jo. Přesně, takže jsi to šel přelakovat na červenou. To je můj milovaný dědeček z Bystřice pod Hostýnem, kdy já jsem vlastně letěl do Kolína nad Rýnem pro to auto. Byl to obrovský risk, protože jsem to auto neviděl. Letěli jsme vlastně s kamarádkou, která umí perfektně německy a ještě jsme tam měli mechanika, který celý to auto zkontroloval, co se týká laku a tak dále, ale mělo garantní prohlídku ve Ferrari, takže jako věděli jsme, že relativně bude v pohodě. Ale kdybychom se nedohodli, tak jedu zpátky, nebo tak letím zpátky, ale měl jsem jenom jednosměrnou letenku. A vlastně jeli jsme potom zpátky, já jsem na druhý den jel se stavit za tátou, za mámou, ukázat jim auto a pak jsem jel přes Bystřici, tak jsem se stavili za dědou a tak se šel podívat a říkal, co to je, černý Ferrari, to snad ani neexistuje. Takže to mě trošku srazilo na zem a pak jsem ho dal do červené. Ale to už asi pravděpodobně byl plán už od začátku, nechtěl jsi jezdit v černým. Jo, chtěl jsem červený, ale červený Ferrari a sehnat je docela problém, protože ta barva jde hrozně na odbyt, takže když už jsem nějaký vybral v nějaké rozumné, dostupné cenové relaci, tak mi ho pak někdo vyfoukl a takže pak jsem se rozhodl, že vezmu to černý a dám na to tu folii, protože ona svým způsobem chrání ten lak a pak to můžeš strhnout a ten lak pod tím jako nový a můžeš tam dát třeba novou. Kolik žere takový auto? Nebo kolik stojí vlastně vůbec údržba takového auta? A co mě příjemně překvapilo, tak jednou ročně tam máš servis zdarma. Od Ferrari, od toho výrobce. Takže já jsem teď přijel na tu prohlídku a já jsem za ní neplatil krom autobaterky a brzdových destiček, což je spotřební materiál, tak na to ne, ale na výměnu olejů a tak dále, tak máš vlastně, že ti to platí oni. Takže jsem počítal, že budu platit podstatně víc a žere to asi 25-30 litrů na 100 kilometrů, ale oni tu spotřebu neukazují. Nemáš tam takhle jako počítat, že by ti to ukázal. A teďka zase benzín slevňuje, takže... Tak budeme moc jezdit víc. Nevykrvácíš. Plánuješ ještě nějaký auto? Jsi další? Ty teďka máš teda 2 auta? A víš co, já to mám tak, že teď aktuálně jsem spokojený a vlastně úplně se ti trošku tím, že už si to splníš, tak se ti úplně to myšlení zase obrátí a investuju nějakým jiným způsobem už trošku jako trošku... Takže vrtulník bude? Ne. Trošku víc zajímavý do nějakých nemovitostí a tak dále, ale teď aktuálně určitě ne a možná do budoucna, co bych si chtěl ještě splnit, tak je Bentley Continental, který se mi hodně líbí. Tak uvidíme, jednou možná. A to je dražší než Ferrari? A to je asi ve stejné cenové relaci. Ty jsi říkal, že investuješ teda někam jinam než do aut, do nějakých nemovitostí a podobně. Já se všech hostů ptám, kam vlastně investují svoje vlastní peníze, protože pracuješ ve financích, rozumíš tomu, tak by mě možná zajímalo, jestli vůbec třeba máš někoho, s kým konzultuješ některé svoje investice a do čeho vlastně ty v tuhle chvíli investuješ. Tak v podstatě já mám, dalo by se říct, téměř skoro všechny finanční produkty, které nabízíme. To jsi musel udělat, ne? Nemusel, ale chtěl jsem si je udělat sám, abych věděl, jakým způsobem fungují, abych si to vyzkoušel na sobě, abych tomu klientovi mohl případně ukázat, jak to funguje třeba, že přímo já takový produkt mám, když ho doporučuji. Takže jezdíš ve Ferrari a platíš si penzíko. Taky si platím penzíko, ano. Platím si i penzíko. Takže i ti, co jezdí ve Ferrari nebo v takových autech, tak je dobré si platit penzíko. Hele, já to beru tak, že na to mám a je to konzervativní produkt a jako mám penzíko, takže prostě... Fajn, nebudem to rozobírat. Takže investuju do těch produktů, které nabízíme, což jsou podílové fondy a do zlata a mám nějaké dluhopisy a tak dále. A teď poslední dobou se snažím investovat i do bytů a za účelem toho, že ty byty potom následně pronajímám. A o to se tak asi nemáš čas o to starat, takže si pak najímáš nějakou firmu, která to pro tebe dělá? Mám člověka, který se mi o to stará, o ty byty a zajišťuje pronájem, je to realitní makléř, se kterými spolupracuji v oblasti financí a ten se mi o ty byty stará. A kolik už jsi takhle koupil teda bytů? 3 byty mám. 3 byty. A jenom v Brně nebo právě třeba na tom Vsetínsku, nebo jak nad tím vlastně uvažuješ, když už dneska seš v podstatě realitní investor? Mě osobně úplně to Brno nezaujalo z toho pohledu, že ta cena těch bytů a nemovitostí je tam strašná, takže já tam svoji nemovitost mám, ale investoval jsem do právě města, ze kterého pocházím, a do Hranic na Moravě, kde ta cena těch bytů je podstatně nižší a ten nájem je relativně zajímavý. Myslím si, že je to lepší investice, než bych investoval v tom Brně. A kupuješ v hotovosti nebo na hypoteční úvěr? Na hypoteční úvěr. Takže využíváš efekt finanční páky, ale nevyužíváš na to chytré hypo, že by si zadal a oni by si tě potom ozvali. Samozřejmě jsem si zprocesoval hypotéky sám, nebo z naší naším hypotečním specialistou. Mm-hmm. A máš ještě nějaký cíl, do čeho bys chtěl třeba investovat, nebo co bys chtěl rozvíjet, nebo považuješ jako ty nemovitosti jako takový hlavní jakoby pilíř, který by ti mohl vydělávat peníze mimo to podnikání? A mě ty nemovitosti celkem baví, takže uvidíme, jak se bude vyvíjet ta cena. Teď je aktuálně taková trošku bublina, to všichni víme, takže uvidíme, jakým směrem se to bude vyvíjet. A každopádně tak všeobecně, co mě zajímá, tak je vlastně nějaká teď nemovitost na krátkodobý pronájem a možná nemovitost v zahraničí do budoucna. Mm-hmm. Uvidíme. Teď to sleduju, takže... Mm-hmm. Uvidíme, co takže přijde. Chceš rozvíjet ty nemovitostní projekty a investice. A konzultuješ některé ty investice jako s někým, nebo si to jsi schopen prostě řídit a spočítat úplně sám a vyhodnotit si, jestli se ti to vyplatí, nevyplatí a podobně? Určitě konzultuju. Byl jsem tím, že se snažím vzdělávat i v tomto oboru realitním, tak jsem byl na několika těch přednáškách, kde samozřejmě jsou ty příklady z praxe a jsou tam návody, jak si to můžeš přesně spočítat. A já jsem takový konzervativní investor, že než opravdu do té investice jdu, tak si to hodně prověřím, až možná pro mě byla ku škodě, že jsem nezainvestoval do těch nemovitostí dřív, protože by to mělo jako větší efekt a větší zisk. Takže někdy trošku až přebírám. Ale samozřejmě to konzultuji s kolegy a řeším to aktivně. Ty si říkáš, že jsi konzervativní investor, takže třeba do nějakých private equity investic, to znamená, že by si skoupil nějaký podíl v privátní společnosti, protože ty máš zkušenosti s řízením lidí, s řízením společností, takže by si skoupil podíl v nějaké společnosti, kterou by si jenom prostě zafinancoval jako investor a byl jsi tam jako nějaký lídr. Nad tím si třeba přemýšlel? Přemýšlel jsem nad tím, měl už jsem i takovou nabídku, do které to vypadalo, že bych šel, nakonec jsem z toho couvnul kvůli trošku tomu svýmu časovému vytížení, protože úplně tam potřebuješ člověka, kterému fakt budeš jako pevně důvěřovat, a tak nakonec kvůli té svojí konzervativnosti jsem z toho couvnul. Ale jako nebránil bych se tomu úplně, možná může takový nápad nějaký přijít, který se mi bude líbit a třeba do toho zainvestuju. Hodně dávám na svoji intuici. A já ještě bych se vrátil k tomu time managementu a self-managementu, protože to je dneska poměrně hodní téma a hodně z nás to řeší vlastně v té hektické době. Máš nějaký tipy, jak vlastně ten time management zvládnout, krom toho teda vstávat třeba v 6 ráno, ale něco konkrétního, co bys jako mohl doporučit našim posluchačům, co dělat, aby to všechno zvládali, to znamená rodinu, práci, firmy, všechny projekty, čas na sebe a tak dále. Jde to vůbec? Jde to a člověk se nesmí bát delegovat práci. A já jsem s tím v určitou dobu měl problém, kdy já jsem vlastně i na pozici zemského ředitele v určitou dobu ještě neměl asistentku, protože jsem si všechno chtěl dělat sám a myslel jsem si, že to dokážu nejlíp. A pak jsem pochopil to, že už to nejde dál, pokud nebudeš delegovat práci a dávat těm lidem zodpovědnost, kteří tu práci dělají, takže jako předávat, delegovat, a to je klíč pro to, aby z toho zvládl víc, a dát jim tu možnost se rozvíjet, mít na tom třeba i ten podíl v rámci těch dalších společností, protože pak ten člověk za to kope ještě víc, že je to jeho vlastní. Takže já jsem pak následně začal víc delegovat tu práci a to ti uvolňuje ty ruce. A vlastně, abych to i celé zvládal, tak jsem se začal právě naopak víc věnovat sobě, protože v tu chvíli máš větší energii pro ten biznis. Mm-hmm. A mě by možná nakonec ještě zajímalo, ty jsi sice velmi mladý, ale musíš ještě pracovat? Musím pracovat, samozřejmě. Musíš. A máš nějaký termín, kdy bude ta chvíle, kdy už teda nebudeš muset? Protože zase jsem se koukal na ten Instagramový účet, tak ty máš skoupil rodinný dům s bazénem, zaparkovaný Porsche, zaparkovaný Ferrari, zaparkovaná motorka, přítelkyni si koupil nějaký auto a tak dále, tak což poměrně ti pravděpodobně bude dělat nějaký výdaje měsíční, takže kdyby se zítra se rozhodl, já už nechci pracovat a teď si tam jako oraz na půl roku, tak to úplně nemůžeš, nebo můžeš? Já si myslím možná alibisticky, že ten můj tým by beze mě nefungoval, že by se začal rozpadat. Myslím si, že tam jsem potřeba v tom týmu a určitě by mě to nebavilo. Já když zůstanu jeden den doma, tak přítelkyně je z toho nešťastná, protože já mám roupy, musím pořád neustále něco vymýšlet, tvořit a neposedím prostě. Takže já to nemám tak, že bych si plánoval ve 30, ve 40 nebo v 50 přestanu pracovat. Mě ta práce baví, naplňuje a chci pracovat určitě, dokud to půjde. A máš teda nakonec ještě pro posluchače nějaké třeba tipy nebo rady, co mají dělat, aby byli tak úspěšní jako si ty? Určitě se snažte hledat věc, která vás bude bavit v rámci toho profesního života, která vás bude naplňovat. Tu práci musíte mít rádi, jinak nebudete dlouhodobě spokojení. Takže to bych řekl, že už jsme to trošku zmínili, ale je to klíčový. A hlavně není potřeba se porovnávat s někým, kdo je třeba úspěšnější, ale důležité je, že jste šťastní vy sami. Takže to bych řekl, že někdy může být problém, kdy se člověk začne porovnávat. Samozřejmě je tady daleko víc úspěšnějších podnikatelů, taky se s nimi nemůžu srovnávat. Ale beru to tak, že jsem spokojený a v podstatě, kdyby to v takové línii a hranici jelo pořád dál, tak bych byl úplně nadmíru spokojený, stačilo by mi to. Super. Lukáši, já ti moc děkuju za to, že jsi přijal pozvání do našeho pořadu. Budu ti přát hodně štěstí a hodně úspěchů v tvým podnikání. Já věřím, že toho máš v životě ještě hodně před sebou a budu moc rád, když se třeba za 5-10 let potkáme u mikrofonu znovu a podíváme se zase do toho zpětného zrcátka, jak jsi to zvládl. Díky moc. Já ti taky moc děkuju a podcastu přeji hodně úspěšných fanoušků, ať je to víc než 3000 a ať se ti daří. Děkuji za pozvání. Tento pořad vzniká ve spolupráci s Univerzitou Jana Amose Komenského Praha a tímto jim moc děkuju.